Děkuji, dobré dopoledne, dámy a pánové. To je hrozně, děkuji za to velkohubé představení. Já myslím, že pro to, co tady budu říkat, možná jedna zkušenost je důležitá a nepadla tam, a to je, že jsme s manželkou 13 let poskytovali sociální službu denní stacionář pro lidi s duševním onemocněním nebo s mentálním postižením nebo s autismem u nás doma v kuchyni. A pak se nám to nějak vymklo z rukou a teď je Ledovec stohlavá organizace, která provozuje dvě centra duševního zdraví v Plzeňském kraji a chráněný bydlení, projekty Housing First, poradenství, krizovou linku a další věci. Ale my jsme na začátku milénia napřed šli do toho punkového projektu a nějak jsme ho zažili a potom jsem někdy kolem roku 2010 uslyšel, že anglicky mluvící země používají v přemýšlení o tom, jak se poskytují služby v systému péče o duševní zdraví, slovo recovery, zotavení. A když musím říct čestně, že když jsem dostal první článek o zotavení, tak mě to vůbec nefascinovalo, založil jsem ho do Shannonu a 3 roky tam ležel. Ale pak jsem jednou v zimě neměl co dělat a dal jsem to slovo recovery do Google, odfiltroval jsem všechny odkazy na recovery vašeho počítače, když se vám zboří, protože to je nejčastější použití toho anglického slova recovery. A objevil jsem svět, který považuji za hodně zajímavý a od té doby se nějak angažuju v tom, aby tenhle ten přístup v český systému péče o duševní zdraví taky zazníval. A musím říct, že minulý týden na Československém psychiatrickém sjezdu v Brně profesor Kašpárek, když mluvil o principech poskytování péče o duševní zdraví, tak tvrdil, že princip zotavení je jeden z těch základních principů, který česká psychiatrie používá. Tak pánbu zaplať za to a je to moc fajn. A zároveň je třeba říct, že i v těch anglicky mluvících zemích, Spojených státech, Kanadě, Austrálii, Velké Británii se často upozorňuje na to, že tohle slovo sice figuruje v nějakých politikách nebo v nějakých policy papers, ale v praxi v něm často jako selháváme. Že to tam vlastně jako není. Jo? Takže dnešní příspěvek je o tom, co by to teda mohlo být. A jak tady Alžběta hezky řekla, já to neumím úplně analyzovat, protože čím díl jsem učil filozofii, tím víc jsem zjistil, že nic nevím. A to už je výsledek z filozofie starý 2500 let, takže nic nového pod sluncem. Ale zároveň zjišťuju, že už mluvením o tom vzniká něco zajímavého a přece jenom jeden citát filozofický tady udělám hned na začátku, než pustím první slide. Platona, když se ptali, proč napíše učebnici filozofie, pro něj filozofie byla péče o duši, tak on řekl, kdyby to šlo, dávno bych to napsal. V 7. listě Platonově na to odpovídá. A on říká, ale ono to nejde. A pak říká, ale brž hojným soubytím a soužitím odaným té věci, náhle se to v duši vznítí a samo pak již hoří. Jo? A já tenhle Platonův citát používám jako nějaký pozvání do toho, o čem je na zotavení zaměřený přístup. Když bych řekl, kdybych jako uvedl příklad opačný, tak v covidu vyšla taková krásná velká knížka, která se jmenuje Naděje v medicíně. A velký důležitý jména české medicíny se tam vyslovují k naději ve svých oborech, v onkologii, v neonatologii, v psychiatrii a tak dál. A na té knížce bylo hodně zajímavé to, že odhadem řečeno, nejméně polovina těch příspěvků vyznívá beznadějně. A otázka zní, jestli můžeme o naději mluvit beznadějně. Jo? A otázka zní, jestli o člověku můžeme mluvit jako to je jenom. To téma Československého psychiatrického sjezdu bylo rezistentní stavy v psychiatrii. Já jsem byl na tom panelu rezistentní stavy v adiktologii taky. Jo, a to je někdy případ vlastně těch našich klientů. Jo? A teď se tam odborníci bavili o zajímavých věcech a já si k tomuhle tématu pamatuju to, co říkal pan doktor Dvořáček, ředitel Červeného dvora, specializovaný psychiatrický nemocnice u Českého Krumlova, který kdysi říkal, my zkusíme zavést metodiku
poskytování péče těm pacientům, na který nefunguje to, co jim nabízíme v léčbě. A vlastně vymysleli nebo převzali, inspirovali se právě nějakým na zastavení zaměřeným přístupem a s velkým strachem do toho vletěli a teď po nějakých 5-8 letech říkají, no výborný a jediný průser je, že všichni pacienti, kteří projdou tím oddělením na zotavení zaměřeným, už nechtějí přeložit na to následné oddělení, které funguje tradičně. Jo? A tak si myslím, že je to takový velký příklad dobrý praxe toho, že to zotavení, na zotavení zaměřený přístup se dá aplikovat i jako v branži, který já osobně moc nerozumím, protože naše doména Ledovce je podporovat lidi s vážným duševním onemocněním, s psychózama, s bipolárníma poruchama a tak. Nicméně, jak říkal pan ředitel Dobřanské nemocnice už před 10 lety, dneska člověk s vážným duševním onemocněním, který by neměl zároveň nějaký zážitek z oblasti závislosti už taky prakticky neexistuje. Jo, nebo je jich hrozně málo. Tak já se teď pustím do slajdu, který jsem převzal z prezentace, kterou jsme používali v rámci projektu destigmatizace v Národním ústavu duševního zdraví, proto je zelená. Já už jsem tady, protože byla v tom projektu na rovinu, který měl zelenou svoji barvu. Já už jsem tady řekl jednu důležitou věc, a to je ta, že o zotavení sice mluvíme, ale mluvíme o něm s určitým ostychem, protože to není něco, co bychom měli a mohli to komukoliv dát. Jo? Zotavení si nachází každý člověk sám pro sebe. A člověk, který žije dlouho na ulici, se většinou proto, aby to přežil, vybaví milionem obran proto, aby do toho jako nemusel jít. Jo, ten odpor ke změně, o kterém mluvil pan primář, je naprosto jako typický, výborný jako postřeh. Ale zároveň my nemáme žádnou mašinu, kterou bychom to do toho člověka jako nahustili. Jo? Takže opravdu zatím jsme na nic jiného, než na to hojné soubytí a soužití o dané té věci jako nepřišli. Jo? A teď samozřejmě slovo soubytí a soužití jsou cizí slova, že jo? Protože málo kdo jako přijete domů a řeknete, dneska jsem zažil v kanceláři hojné soubytí, jo, nebo něco takového, taky úplně přesně nevíme, co to je, jo, ale na druhou stranu možná někdo z nás nějaký takový zážitek jako má, jo, že zažil ten rozhovor s tím klientem takovej, že si jako říkal, dneska to asi bylo dobrý. Jo, a tak něco takového, o něčem takovým mluvím, což samozřejmě není žádná věda, jo, je to podezřelý mluvení. A druhý ten princip, o kterém chci ještě mluvit předtím, než tady vyšiju definici zotavení, tak je ten, že to zotavení je pro každého člověka jedinečný. To je celkem jasný, protože i tady v charitních principech je nějak zachyceno, že prostě každý člověk je nějakým způsobem jedinečný. A tím pádem, ale my zase neumíme úplně přesně říct, co teda má ten člověk dělat, aby ho to podpořilo na cestě k zotavení. Jo? A v nám, jako poskytovatelům sociálních služeb, to někdy jako vlastně nás staví před dilema. Zkrátka, některý člověk se zotaví tím, že spolupracuje s naší sociální službou a některý člověk se zotaví tím, že řekne, já se na vás vykašlu, já si to udělám sám. A my nevíme, který je který. Jo? Ale je to hrozně důležitý tohle tu otevřenost mít, protože opravdu, kdybychom pak jako násilím vnucovali někomu tu naši službu, tak ono to nebude fungovat stejně tak, jako když se pokoušíte pozvat do léčby někoho, kdo není rozhodnutý se léčit. Jo? Takže potom ještě v těch situacích ve velké psychiatrii, když to chci hodně radikalizovat, tak je třeba taky říct, že někteří pacienti se zotaví tím, že jsou komplientní, to znamená, že dělají to, co jim říkají jejich doktoři, sestřičky a klíčoví pracovníci, a někteří tím, že ne. Jo, tady je Olomouc, na Jindra Jašík, nejbližší peer konzultant, slavný český člověk, který odešel po měsíční hospitalizaci z Bohunic s diagnozou paranoidní schizofrenie a ten den si řekl, že to zkusí dát bez léku. Což není moc fér vůči těm doktorům, který tam do něj investovali jako spoustu energie. Jo? No ale je táta 3 dětí bez léku s prací na plný úvazek dneska. Jo? A mohlo to dopadnout taky hodně blbě.
měl přátelé, vymyslel nějakou metodu, jak si hlídat, jestli to, co ho napadá, je blud nebo ne. Naši vzdělanější psychologicky vzdělaní kolegové říkají, že se tomu říká metakognitivní něco. Jo, on jako vyučený číšník takový slovo nepoužívá a přesto si na to sám přišel, jo? Jo? A je prostě výborný. Jo? A on je pro mě teď tady v Olomouci je ten příklad, u kterým zrovna jako bychom řekli, teď si představte, že bychom mu jako naservírovali tu standardní léčbu. Jo? No, tak. Konec úvodních obrazů, přichází definice. Bez definice, já to jako matfizák nemám moc rád, ale definic zotavení je mnoho a ta, která je v Evropě nejčastěji používaná podle mého vkusu, je tady ta definice profesora Anthonyho, což je shodou okolností Američan z Bostonu. A v nějakém článku z roku 1993 říká, že zotavení je hluboce osobní, jedinečný proces změny vlastních postojů, pocitů, hodnot, cílů, dovedností a rolí, neboli všeho. Neboli všeho. Jo? To asi nechceme, jako, nebo jak to říct, asi mít takový nárok, aby všichni naši klienti změnili teď a tady všechno, by byl asi velmi ambiciózní. Jo? A zároveň musím říct, že z té doby v 90., kdy jsem učil religionistiku a sám jsem konvertita, tak vlastně musím říct, že moje zamilování se do zotavení neslo výrazný znaky shodný s mojí předchozí konverzí. Jo, protože obrácení se je vlastně dost podobná záležitost. Jo, a takže to je velmi ambiciózní začátek. To, co je normálnější, to je ta druhá věta té definice, a tu mám rád, a když se mě někdo zeptá, co je zotavení, tak mu řeknu tuhle tu druhou větu. Že zotavení je způsob, jak žít spokojený, nadějeplný a přínosný život přes všechna omezení způsobená nemocí, anebo nepříznivou sociální situací, anebo závislostí, nebo čímkoliv. Já jsem ten člověk, který, jako kdyby tady byli ortodoxní peer konzultanti, z oblasti jako lidí, kteří zažili na vlastní kůži vážný duševní onemocnění, tak by mohli říct, Vojtíčku, nekrať nám zotavení. Zotavení je naše. A já říkám, no ale já chci taky žít spokojený, nadějeplný a přínosný život přes všechna omezení způsobená všema kravinama, co jsem v životě udělal, anebo co mám. Jo? Takže v tom smyslu jsem ten, kdo by říkal, zotavení je nabídka pro všechny. Jo? A o té spokojenosti většinou nediskutuju, protože většina lidí, když nejsou zrovna masochisti, tak si přejou žít jako spokojený život. Jo? O čem rád diskutuju, jsou ty druhé dvě věci. A to je ta naděje plnost a přínosnost. O naději, tam mám nějaký další slajdy, tak bych teď s dovolením řekl jednu věc, která už tady taky vlastně padla, minimálně zavinutě, že se domnívám, že český systém sociálních služeb významně přehlídl tuhletu báječnou intuici, kterou měl Anthony, že řekl, že většina nás, dospělých lidí, potřebuje se cítit pro někoho něčím. Užitečná, přínosná, nasazená. Jo? A vždycky si vzpomínám, jak malej paňár, že jo, jsem byl a chtěl jsem vždycky sežrat tu čokoládu celou a jo, a vlastně pak, jako když jsem morálně dospíval, tak jsem dobře z nechutí přepustil kus bratrovi, jo, ale že vlastně jako rodič dospělej vidíte, jak vám ty děcka tu čokoládu vyluxujou, na vás nezbyde nic, ale stejně cítíte nějakou podezřelou hrdost, že to je tak jako správně, jo, a že to je ta přínosnost. A myslím, že to bylo už v 19. století, stát začal být tak bohatý, že se dokázal o lidi postarat, tak jim nabídl tu péči. Ale málo kdy jim dokázal nabídnout tu přínosnost, přestože nemůžeš chodit. Přínosnost, přestože seš hluchej nebo slepej. Jo? Přínosnost, přestože máš diagnostikovanou paranoidní schizofrenii. Přínosnost, přestože seš chronicky závislej na alkoholu. Jo? A tohle to je obrovský dluh a myslím si dluh sociálních služeb a proto třeba i Saša mluvil o tom, že tady v Charitě experimentujete s pracovní rehabilitací, což není sociální služba, se sociálním podnikáním, což není sociální služba, jo? Nebo s něčím takovým, protože bez toho to jako kdyby úplně nefunguje na dospělí lidi.
Jo, i když budete mít, to byla ta iluze těch konce 19. století, naše nejbližší psychiatrická nemocnice je Dobřany a Dobřany mají na rozdíl třeba od Kroměříže nebo od Šternberka dokonce tu vymoženost, že mezi odděleníma jsou zastřešený chodníky. Takže když prší, tak na ně nepršelo. Jo, takový luxus na konci 19. století, to bylo nepředstavitelné. První pární topení v Západočeském kraji. Jo, takže to byl high-tech. Ale dneska my nechceme, aby ty lidi zůstali zavřený ve velkém baráku s velkýma ložnicema 15 kilometrů za městem a tam dostali jídlo třikrát denně a měli čistou postel a zdravotní péči. To je totiž málo. To je přízemí Maslowovy pyramidy. Potřeb. Jo? My potřebujeme víc. Nebo většina z nás potřebuje víc. Většina z nás potřebuje víc. A ty, kterým se to dlouhodobě nedostává, tak si někdy najdou nějaký způsob toho, že jim stačí to málo, že jim stačí to cigo a to kafe. Jo, a najdou si, vybudujou si ten svět, ve kterém tohle je to nejlepší, co mám, a nebo se stanou těma horáčkama a pažoutama. Jo, že jako, oni jsou sice, možná by mohli být i tak dobrý jako Šebestová, jo, ale protože lepší je Šebestová být nemůžou, tak druhý oni nebudou. To mi se radši odstěhujou na opačný konec té škály a budou škodit a škodit. Jo, protože jsou to báječní chlapci, ne? Chytrý, nadaný, jo? No, takže zapomněli jsme na to, že k dospělému životu patří přínosnost a že by bylo hrozně fajn hledat způsoby fungování, ve kterým já, kromě toho, že dostanu nějakou péči, protože prostě třeba mi nechodí nohy, nebo potřebuju brejle, nebo potřebuju léky, nebo potřebuju, aby mě někdo pohlídal, abych nelil, jo, tak potřebuju ale taky přínosnej. Jo? A tohle je nějakým způsobem jako dost důležitý. A ano, přes všechna omezení způsobená nemocí. Já si vždycky vzpomenu tak trošku jako dojatě na ten film Bratr slunce a sestra luna o svatém Františkovi. Tam je hrozně silná scéna pro mě, jak ten svatý František, jak mu pán Bůh řekne, oprav ten můj dům a on se teďka lopotí v tom svatém Damiánovi a přenáší tam, staví tam ty, opravuje tu církev, ten barák, ten kostelík. Jo? A ten režisér to pojal tak, že tam ten František tahá ty šutry a dává je na různý místo po těch stěnách. A na oltáři toho kostela bez střechy je položený takový osmiletý děcko bez rukou a bez nohou. Zabalený v těch nejhnusnějších hadrech. Jo? A ten František předtím, než ten šutr někam dá, tak se na to děcko podívá a ono mu očima ukáže, kam má ten šutr dát. Jo? Úplně zbytečně. Ten František to přece ví líp. Jo, ale v tom je to svatý František. Jo, v tom je ta síla. Jo, a tohle to někdy si myslím, že je to, že, jak Saša říkal, prostě já jsem mu řekl dobrý den, Karle. Jo, já jsem mu neřekl, dobrý den, jak se máte, dobře, že jo, tak já už jdu. Jo, sestřička na chodbě. Pane Fontiček, dobrý den, jak se máte, dobrý, no, tak jo, tak naschle. Jo, to je standardní, jo, když bych byl dvě na oddělení a měl tam tolik práce jako sestřičky, tak bych nejednal jinak. Ale někdy se stane, že když se to podaří, a myslím, že zdravotní klauni jsou v tomhle odborníci na to, jak prostě rozdat teploměry způsobem, že u toho se všichni jako pojdou smíchy, jo, že se dá udělat jako normálně. Tady máte teploměr, tady máte teploměr, tady máte, co vy, kde zase máte ten teploměr, dejte mi ho. Jo? A nebo z toho uděláte takovou estrádu, že ten člověk řekne, kdy už se zase bude měřit teplota. Jo? A vlastně to je nějaká důležitá součást naší služby, abychom to dělali tak, jak to dělá pán Bůh, že nás jako zasahuje jménem. Ty, pojď. Jo? Ne všichni křesťani. Ty, pojď. Jo? Tak něco takového, to je ta nepodmíněná pozitivní cosi. Jo? Co říkal Saša. Jo? Ale co to bylo? Pozornost. Jo? No a pak je tam, že zotavení buduje nový význam a smysl života tím, že člověk katastrofální důsledky způsobené duševním onemocněním překoná. Já se samozřejmě domnívám, že já jako sociální pracovník nemám úplně právo kecat lidem do smyslu života. Dospělí lidi v demokratické společnosti si hledá, se nějak jako respektuje, že si to každý člověk hledá sám. Co ale se stává, a to je nešťastný, je, a stává se to už ve školách,
že ty profesionálové mají pocit, že vůbec nesmí mluvit o žádném smyslu života. Že nesmí vůbec mluvit o žádném významu života. Protože co když by manipulovali ty nebohý děti, nebo ty nebohý pacienty, nebo ty nebohý klienty. Jo? A to si myslím, že zase důležitý v té definici zotavení. Že tam se říká, ne, ne, ne. Zotavení se neděje bez toho, že by si pracoval s takovýma věcma, jako je, jaký význam má tvůj život, jak, co ti dává smysl a tak dál. Protože bez toho, jako někdo řekne, musíš ty prášky brát. A proč? Aby jsi byl zdravý. A proč mám být zdravý, ne? To je takový taky svatý František, jo? S tím zedníkem. A co děláš? Stavím zeď. Proč stavíš zeď? Abych si viděla. Na co? No, abych se mohl najíst. Na co se chceš najíst? No, abych měl sílu stavět zeď, ne? To je jak v Malém princovi s tím alkoholikem. To je vlastně stejný mustr. Jo, to nedává smysl. Musím vědět něco víc. Jo? A teď to zároveň neznamená, že těm lidem musíme naládovat svůj smysl života do jejich hlavy. To je nefér. To je nefér. Od té doby, co se mi zauzlilo myšlení tím, že jsem byl dlouho na matfizu, tak už nikomu neříkám nic, co já si myslím o smyslu života, protože bych mu mohl ublížit. Pro sobě jsem ublížil už dost. Jo? Ale neznamená to, že o těch věcech mlčíme. Že říkáme, pozor, pozor, o tom si nepovídejme. Jo? To není věc, to není vaše věc rozhodovat, jestli vám to dává smysl nebo ne. Tady si vezměte jídlo a běžte. Jo? To je takový to nějaký americký etik, to říkal, jako naplní naše ruce, ale zlomí naše srdce. Jo? Že někdy ty služby udělají tohleto. Tady to máte a už běžte. Jo? A ty lidi pak řeknou, nikdo mě tady nerozpoznal. Nikdo mě tady nebere vážně, jsem pro ně vonuce, jsem tady pro ně závaží, furt mě někdo od někud vyhazuje. Jo? Taková ta moje soukromá hypotéza o těch psech, těch našich klientů. To jsou ty lidi, kterým dávají nepodmíněnou lásku. Jo, ty psy mám proto, že aspoň někdo mě má rád a já jsem zodpovědný za to, že můj pes bude žít. Že ho nakrmím. Všem ostatním je to jedno. Jo, až jednou zmrznu, tak aspoň budeme mít další postel pro někoho jiného. Jo, takže tohle to přeháním trošku, ale jako o těch psech si to tak trošku jako myslím, že je to taková ta substituce toho, jak Jan Burian má takovou tu písničku o starých lidech, ještě tak pejska člověka už ne. Jo, že už si vlastně netroufneme připoutat k sobě člověka, tak aspoň teda za mladšího mládí krmili ty důchodci ty holuby. Jo, třeba. Tak konec historek při definici zotavení. Takže bude nový význam a smysl života tím, že člověk katastrofální důsledky způsobené duševním onemocněním překoná. Něco může být happy end. Byl bezdomová, lil, pak se něco stalo a on najednou pracuje, má partnerku, neleje a je to super. Sem tam se to stane. Ne vždycky. Jo? Ale jsou lidi, kteří na tom nejsou nějak zázračně líp, ale říkají jo, má to smysl. Já jsem jednou četl v Respektu na konci, jak tam ten minulý týden, tak tam Lamper napsal o nějakým bejvalým olympionikovi, který si zranil páteř a teď leží prostě s ochrnutím rukou i nohou, doživotně upoutaný na lůžku, že prej řekl, že by nikdy neměnil. Jsem říkal, ty vole, tak to už je na mě moc. To už je na mě moc. Jo? Ale pak jsem potkal pár našich klientů, který říkají to samý, samozřejmě neleží na posteli, ale zažili si x nedobrovolných hospitalizací. Izolace, kurtování, léky, hrozný stavy. A říkají, neměnil bych. Teďka jedna moje kolegyně za mnou přišla a říká, hele, co bychom udělali seminář, co mi moje nemoc dala. A měli jsme seminář, co mi moje nemoc dala. Protože samozřejmě, že hodně vzala. Ale o tom se bavit nechcem. Já se má taky o tom, že nemoc, která je zlo, může ale taky někdy něco dát. No. Tak to byla definice. Definice, to se hezky řekne, ale co to jako znamená dál, tak ještě v 15 minutách pár poznámek k tomu dalšímu. Beru si tady do huby Marka Regince, tak možná okénko s reklamou. Mark Regince je Los Angeleský psychiatr, který máme rádi, přijel do Česka 2016 a vypadá to, že na podzim 2024 zase přijede do Česka. Tak, konec reklamy. A on říká, že to zotavení je, že to zotavení má nějaký prvky a on jmenuje konkrétně 4 prvky. Těch schémat, jak mluvit o zotavení, je milion, ale používám tady to Markovo, protože mi přijde srozumitelný pro mě.
Na prvním místě tím prvkem toho zotavení je naděje. Skoro v každé definici zotavení najdete slovo naděje nebo naděje plný. Co to je naděje? Nechci teďka dlouho rozpovídávat, chci ale odkázat na to, že máme Václava Havla a velice rozumný a zajímavý výroky o naději máme v češtině od Václava Havla a skoro jsem nenašel jako lepší, tak krátký, abych řekl to, co chci. Jo? Naděje je stav ducha, který dává smysl našemu životu, říká Václav Havel, kde jsi. A pro mě je důležitý to, že tu naději váže na ten smysl. Jo? Já si možná úplně nemyslím, že naděje dává smysl našemu životu, ale myslím si možná, že naděje je stav jako připuštění, že můj život může dávat smysl. Protože v okamžiku, kdy tohleto popřete, tak nežijete, ale vegetujete. Jo? Dante v Božské komedii ve třetím zpěvu říká, popisuje peklo a říká, nad vratama do pekla je nápis, zde odlož veškerou naději. Jo? Beznaděj je stav pekelný a nedá se v beznaději dlouhodobě existovat. Jo? A naděje je, že můj život buď má nějaký smysl, anebo aspoň tuším, že by nějaký mohl mít. Možná mi nějaký kine. Jo? To je to, že i když to nevidím, křesťani řeknou, ale Bůh to ví, nějaký plán pro tebe má. Jo? Někdy to pomůže, někdy ne. Takže to je jedna věc. A druhá věc, kterou radši ještě cituju od Havla, je tohleto z dálkového výslechu, že naděje není přesvědčení, že něco dobře dopadne, ale jistota, že něco má smysl bez ohledu na to, jak to dopadne. Něco má smysl bez ohledu na to, jak to dopadne. Někdy se snažím tohleto říkat na doktorských konferencích, protože některé psychiatrické diagnózy v sobě obsahují i nějakou věšteckou složku, ve které se říká, už to nebude lepší. Jo? Tam se musí být velmi opatrný. Já jsem statistik, to znamená, já mám nějakou představu o tom, že na nějaký rakoviny se dá velmi rychle umřít a na nějaký víc a nějaký míň. Jo? Ale zajímavý, a co je ale důležitý, a řekněme si to my, jak jsme v sále, jo? Co je jev jistý? No, že zemřeme. Co je jev skoro jistý? Že skoro ani nevíme, kdy. Jak se chováme? Tak, jako kdyby to nemělo být teď. Ani zítra. Ani možná za rok. Děláme všechno pro to, jako kdybychom zemřít neměli. Jo? A to je naprosto přirozený lidský přístup. A ten Havel neříká, to neznamená, že nezemřeme. To znamená, že nám to dává smysl to dělat. Ještě musím vychovat děti, ještě musím, jo? Dopsat knížku, ještě musím. Jo? Takhle se chováme všichni. A když řekneme, vy ale, pane Fojtíček, ne, protože vy jste chronický alkoholik, tak se podle mě prohřešujeme vůči tomu člověku tím, že neděláme cokoliv, co by mohlo mít nějaký smysl pro to, aby to s ním bylo lepší. A zároveň je pravda, že kdybychom všechny poslali na tu nejdražší léčbu, tak na to nemáme. Jo? To znamená, ale upřímně řečeno, v té hubě nás to jako nic nestojí. Aspoň něco říct můžeme vždycky. Protože někomu stačí, dobrý den, Karle. To není hned vás pošlu na nejdražší léčbu. To stačí říct, to ještě si řeknu, to je moje oblíbená historka, vymyšlená. Kdybych byl u doktora a doktor mi řekl, pane Fojtíček, z vašich vyšetření vidím, že máte paranoidní schizofrenii, to je vážný onemocnění, který u třetiny lidí se většinou už po druhý neopakuje, ale u druhé třetiny lidí má vážný komplikace, vrací se to zpátky, často invalidky, často nějaký jako rehospitalizace. A pak je třetina lidí, kteří jsou farmakorezistentní a těm teda ani naše současné léky neumí pomoct a každý desátý se zabije. To je pravda. Jo, třetinový pravidlo, do dneška se to učí, je sporný, ale učí se na medicínách. A ten doktor může říct ale jinou pravdu. Může říct, pane Fojtíček, podle toho, co vidím, máte paranoidní schizofrenii.
to je vážný onemocnění, budeme se muset asi ještě nějak vídat, budu pro vás dělat, co budu umět. Ale půl hodiny před váma tady na té židli seděl pan Vocásek, on má taky paranoidní schizofrenii, ale už musel běžet, vyzvedávat děti ze školky a zítra letí na služební cestu do Hamburku. Je to stejná pravda. Z hlediska logiky výrokový. Ale v jednom je naděje a v tom druhém je taková chladná, objektivní statistika. Třetina z vás se možná uzdraví, desetina zahyne. No, ne, zahynem všichni. Jo, ale neříkáme si to, není to slušný. Jo? Tady to je taková moje soukromá revolta proti statistice, protože jsem byl trápen statistikou řadu let, ale já chci jenom říct, že my jsme samozřejmě sváděni k tomu vykládat si věci pomocí těch jevů, které jsou nejpravděpodobnější. Když se vezmete paralén, sundávám to teplotu. 90% z nás to funguje. Jo? Jo? U antipsychotik ta pravě už to není tak silný, to je tak 60%. Když máte psychózu, na 60% lidí antipsychotika zafungují. Placebo zafunguje na 30% z nás. Když si vezmete celasko na psychózu, jeden ze tří bude uzdraven. Jo? Jo? Trošku to, jo? Ale co je pro nás důležitý v nazotavení zaměřeném přístupu? Odlehlá pozorování. Výjimka z pravidla. Byl nemocnej tak, že měl umřít, neumřel. Byl tak rozchlastaný, že mu nikdo nepomůže, už není. Jo? A na tyhle ty příběhy máme být citlivý oko a je to taky důvod, proč zaměstnáváme peer pracovníky v našich službách. Lidi, kteří to měli a už to nemají, protože se zotavili. Protože oni jsou živej příklad tady té možnosti. Jasně, že to není nejpravděpodobnější možnost, ale je to možnost. Velmi inspirativní. Jo? Takže na ty outliery, tady dovolím si udělat přece jenom charita, že jo, Ježíšův příběh je takovýhle outlier. Většina lidí na kříži zemře a nic se nestane. Jo? Miliarda a půl lidí na tomhle světě věří, že zrovna s tímhletím týpkem to bylo nějak jinak. A není to úplně dobře historicky doložený a stejně na tom frčíme, jo? Takže... Ale tohle je ten příklad, to je ten příklad výjimky. To je ten příklad výjimky, který je nadějeplnej, jo? To znamená, mám nějaký jako hypotetický právo říkat, když se uzdravil jeden z nás, proč já nemůžu být ten druhej? Jo? Když se z té ulice zved jeden, proč já nemůžu být ten druhej? Jo? A nebo proč aspoň nemůžu mít ty pomníčky? A nebo něco? Jo? Jo? Protože to je to, co teďka autora si z hlavy nevybavím, ale upozornil na to, že když jdete za panem doktorem a zeptáte se ho, jakou má pane doktore naději, že se uzdravím, tak on vám odpoví něčím, čemu on říká probability hope, pravděpodobnost naděje. Máte asi 30% pravděpodobnost, že se to spraví a tak a už se nebude opakovat. Jo? A je to fair, je to pravda. Ale mě jako pacienta zajímá possibility hope. Mám možnost se uzdravit. A pan doktor řekne, máte, pane Fojtíček, máte. Není to nejpravděpodobnější, ale budeme dělat oba dva, co budeme umět, aby se to podařilo. Jo? Nebo v mezích možností. To znamená, nezaplatím vám nejdražší léčbu, protože ji nemůžu zaplatit 200 lidí v Olomouci. Jo? Ale budeme hledat cesty, jak to udělat. Jo? Takže tahle ta possibility hope, ta možnost... naděje, možnosti, mi přijde jako hrozně, hrozně silný nástroj. Tak, poslední důležitý slide je tenhle ten. Mark Regent říká, že zotavení začíná vůbec nadějí, že by se mě to mohlo týkat. Jo? Co pak Karel, no ten nechlastal tak jako já už se nezvednu. Jo? No jo, tady ten byl na ulici jenom 5 let, ale já jsem byl 13. Jo? A poměřujeme se a říkáme, proč mi ne? Takže musím mít napřed tu naději, že by se mě to mohlo taky týkat. Dvojka, říká Mark, je něco, čemu angličtina říká empowerment, do češtiny něco jako splnomocnění. Jo? A splnomocnění u mě znamená, že věřím, že na to mám. Myslím, že i u pana primáře na tom jednom slajdu bylo, že důležitý pro zdravý život je mít nějakou tu zdravou míru toho,
že na to já mám. Jo? A my jako pomáhající profesionálové kolem toho člověka děláme ten empowerment tak, že říkáme, já vidím, že ty na to máš. A to ne plošným chválením, pane Fojtíček, vy jste takový šikovnej chlapec. Nesnáším. Jo? Ale mluvím o konkrétních věcech, na který mám vyladěný oči a umím je poslat tomu člověku pusou. Jo? Ale já už nic nedokážu. Teď já na tu práci nejsem. A včera jsem tě viděl, že jsi tady zamet celý dvorek, to trvalo asi 40 minut a ty jsi to celý utáhl najednou. Wow. Tečka. Jo? A postupně, to je proto jsme cvičení na silné stránky, že jo? Na silné stránky zaměřený přístup je, že umíme dávat lidem to, co je na nich dobrý, protože oni sami to o sobě neví. Oni se někdy i chrání tím, že já jsem blbej, já už blbej zůstanu, abych se nemusel měnit. Jo? Začínám nadějí, pak musím ale toho člověka splnomocnit, aby on začal říkat, no, možná bych to mohl zkusit. To je empowerment. A teprve potom můžu po těch lidi chtít nějakou zodpovědnost. Když na ně dávalím zodpovědnost dřív, než ten člověk si věří, že by to mohl dát, že jeho se to taky týká, no tak co? Tak mi selže. Já ti dokážu, že nemáš pravdu. Ty jsi mě tlačil někam, kde já nechci bejt. Pro mě je to moc nebezpečný. Já nevěřím tomu, že bych se mohl ještě nějak zotavit. Jo? Já nevěřím tomu, že bych se mohl zvednout z té ulice. Jo? Takže proto musíme začít tím empowermentem a pak teprve můžeme přijít ze zodpovědností. Jak bys to teda chtěl? Troufáš si na to? Pojď. Jo? Někdy je to, já jsem tu větu četl poprvé v americké knižce, ale teďka ji znám i z české knižky. Ne z české knižky, slyšel jsem od naší klientky v Plzni. Říkala, váš doktor mi věřil, i když já jsem si vůbec nevěřila. Jo, já nevím přesně, co to je. Ale možná, že v Sašově řeči jsem to taky nějak jako zaslechl, jo? Že tohle je ten přístup, který občas klientům můžeme dát. Jo? Já věřím, já dělám v tom oboru, viděl jsem lidi, kteří byli, a jsem ten člověk. Jsem ten člověk, který několikrát selhal tím, že jsem řekl, tenhle jde do práce. Ho, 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 ho. A pak on mi vytřel zrak, protože pracoval tak jako nikdy. Já jsem říkal, už drž hubu a nikomu nepredikuj, jestli je dobrý nebo špatný. Nemáš na to právo, jsi pomající profesionál. Dělej všechno pro to, aby si mu pomohl a jak to dopadne, poruč nahoru. Jo? Tak, takže pak teprve zodpovědnost. A poslední věci jsou ty smysluplné životní role. To znamená, chceme nabízet lidem smysluplné životní role. Pečovat o svého psa je smysluplnější životní role, než být všem lidem na obtíž. Jo? Chodit do práce a brát za to peníze je smysluplnější role, než muset si chodit do potravinové banky pro rohlíky. Jo? Pro někoho něco znamená být něčí táta, být něčí strejda, být něčí soused je důležitější, než být pacient nebo obyvatel azyláku, proti kterému se píšou petice. Jo? Takže hledáme pro naše klienty smysluplný životní role, protože v těch mají větší šanci dosáhnout zotavení. Mike Slade říká, musíte začít budováním pozitivní identity. Já nejsem tato nemoc. Jo? Se říká u lidí s psychózou, u lidí na ulici to bude říct, a co jste ještě? Ne, to je takový to, jsem vyučený tesář. Jo, cvičím psy. Jo, prostě ty lidi mají milion dovedností. Umí přežít minus 10 na ulici. Jo, mají neuvěřitelné množství dovedností, ale nikdo se jich na to neptá. Oni se ptají, už zase jste pil, že jo? Už zase si jdete pro prachy, no jo. Už zase si jdete pro jídlo. To jste si ho nemohl ušetřit, jo? Vlastně jenom strkáme furt to, jo? Tak vybudovat pozitivní identitu. No a to už je vlastně asi celý, protože čas běží. Model zotavení je tenhle ten. Já nejsem tato nemoc. Já jsem to tady vlastně teďka řekl, že jo, že těch rolí je tam těch rolí je tam víc a i lidi bez domova jsou lidi ještě v dalších rolích. Minimálně každý z nich je něčí syn nebo dcera. Jo? Možná má nějaký bráchy, ségry, tety, kmotřenky, příbuzný, kamarády z psychiatrie, možná nějaký další, jo, role, a to jsou ty smysluplné životní role, na kterých stojíme a díky kterým já nemusím říkat, dobrý, já jsem Martin Fojtíček, já jsem krátkozraký astmatik. To nikoho z vás nezajímá. Jo, ale jsou to moje handicapy. Jo, ale proč bych se jima představoval? Jo, takže borec, co tady má pomníky, kdyby žil, tak by říkal, já jsem člověk, který máte 10 železných pomníků ve Vormovce. Nevím, jo, ale mohlo by to. Tak, a protože
Tak a no, jak se tady, jak to říkala Alžběta, jak se můžu zastavit, mluvit o tom nestačí. Já si pomáhám tady tím Leunikovým obrázkem, kudy se tam jde. Jděte na konec cesty, až najdete branku, projděte brankou a vemte to přímo k obzoru. Jděte pořád k obzoru. Občas si sedněte a odpočiňte, pořád ale jděte. Zkrátka jděte a jděte. Jděte, dokud můžete, tudy se tam jde. Tak, děkuji vám.